Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás oba dva vítáme u nové epizody Alef Security Castu. První zpráva se týká hlavně komunikační platformy Discord. Tam se šíří aktualizovaná verze Trojanu Anarchy Grabber. Útočníci ten trojský kůň distribuují hlavně pod záminkou, že se jedná o nějaký hacking tool, game cheat nebo jakýkoliv zajímavý copyright material. Tato nová verze trojského koně se nazývá Anarchy Grabber 3 a s touto novou verzí přichází i nové funkcionality. Ve chvíli, kdy se Anarchy Grabber 3 dostane na zařízení uživatele, tak přepíše javascriptové soubory klienta Discordu a uživatele odhlásí z klienta. Následně čeká na uživatelovo přihlášení, poté se pokusí deaktivovat dvoufaktorovou autentizaci, pokud je samozřejmě na místě nastavená z pohledu uživatele, a následně pomocí Discord webhooku odešle osobní informace nakaženého uživatele na kanál Discordu, který je pod kontrolou útočníka. Mezi ty informace patří e-mailová adresa, přihlašovací jméno, user token, IP adresa a heslo v prostém textovém formátu. To je zvlášť nebezpečné z toho důvodu, že tím útočník může navázat dalšími útoky, jako je například credential stuffing na jiných webových stránkách či službách. Takto modifikovaný Discord klient dokáže potom poslouchat i různým příkazům útočníka. Jedná se o příkazy typu odešli všem přátelům tohoto nakaženého uživatele zprávu, která může obsahovat potom už samotný Anarchy Grabber 3 nebo jiný požadovaný malware. Co činí tento trojský kůň tak účinným a nebezpečným je to, že většina uživatelů vlastně ani netuší, že jejich klient je nakažený. Po spuštění souboru Anarchy Grabber 3 a úpravě javascriptových souborů už vlastně nezůstane nijak rezidentní nebo se znovu nespustí a tím pádem neexistuje žádný škodlivý proces, který by mohl být zachycen antivirovými softwary. Jelikož je Discord populární platforma i v České republice, připojuje k této zprávě takovou metodu, kterou si můžete ověřit, jestli váš klient náhodou není tímto trojským koněm také nakažen. Pokud se obáváte, že byste mohli být infikovaní, zkontrolujte soubor, který můžete najít pod cestou, kterou vidíte na obrazovce. Jmenuje se index.js, otevřete ho pomocí notepadu a měl by obsahovat pouze jeden řádek, který začíná slovy module.exports. Vidíte ho momentálně také na obrazovce. Pokud obsahuje řádek víc, v tom případě je pravděpodobné, že váš klient byl tímto trojským koněm zasažen. A jediná možnost, jak se ho potom zbavit, je kompletní odinstalování Discordu a nainstalování znovu. Podobné techniky jako ta, kterou teď zmínil Standa, používají útočníci zejména v poslední době poměrně často. Necílí ale jenom na ty koncové aplikace, jako je Discord. Mnohdy v rámci dodavatelského řetězce zacílí o něco výš a snaží se kompromitovat už zdrojové kódy nějakého systému nebo nějaké aplikace. Touto metodou se v nedávné době například šířil malware označovaný jako Octopus Scanner. Tenhle ten malware se šířil na GitHubu a cílil na projekty, které byly psané s pomocí vývojového prostředí NetBeans. Tohle to vedlo některé ke spekulacím, že by se mohlo jednat o cílený útok, protože NetBeans dnes nejsou tím nejpoužívanějším vývojovým prostředím, byť pořád ještě svoji oblibu mají. Co tenhle ten malware dělá? Instaluje se na systémy vývojářů a následně sleduje všechny v NetBeans psané projekty. A při jejich zkompilování se jim přidává do kódu. Čemu dojde při kompromitaci projektu tímhletím malwarem? V podstatě k přidání takzvaného dropru do daného projektu. Znamená to, že v momentě, kdy znovu použiju ten daný projekt nebo vezmu jeho zkompilovanou verzi a spustím ji, při spuštění toho kódu se mi nejprve na disk rozbalí nějaká utilitka, která způsobí spuštění takzvaného Remote Access Trojanu. V podstatě Trojanu, který poskytuje útočníkovi backdoor do počítače oběti.
Jinými slovy útočník tím, že kompromituje nějaký open sourceový projekt na GitHubu, najednou kompromitoval i všechny projekty, které z toho samého kódu čerpají. Čili potenciálně z jednoho místa dodavatelského řetězce jsme schopni kompromitovat poměrně velké množství cílů. Nejedná se o originální techniku infekce, něco podobného už jsme tu historicky několikrát měli, asi nejznámější útok s využitím něčeho podobného je dnes známý pod názvem Xcode Ghost, což byla trojanizovaná, kompromitovaná vývojová verze vývojového prostředí Xcode pro Apple iPhone a tuhle tu trojanizovanou verzi toho vývojového prostředí se útočníkům v roce 2015 podařilo rozšířit mezi poměrně velký počet vývojářů v Číně. Ti s pomocí tohohle toho kompromitovaného vývojového prostředí vytvořili několik tisíc aplikací, dle dat od firmy FireEye jich mělo být okolo 4000 a následně se tak tyhle ty malwarem postižené binárky, které jinak byly z pohledu jejich původního autora naprosto čisté, dostaly i do Apple App Store. Dokonce můžu zmínit, že 2 roky poté, co tohle všechno vyšlo na světlo světa v roce 2017, se nám s kolegy v rámci AlephCertu podařilo identifikovat i jednu aplikaci přeloženou do češtiny, která stále byla na App Store dostupná. Je tedy otázkou, jestli ta aktivita toho Octopus skeneru, toho aktuálního malwareu na GitHubu, nebude citelná ještě za pár let. Pro úplnost zmíníme, že ta zřejmě původní verze, z které ten malware vyšel, byla identifikovaná na GitHubu v repozitáři už z roku 2018. Takže nejedná se o nic, co by bylo úplně nové. Uvidíme, jaké další zprávy se v téhle oblasti objeví. GitHub samozřejmě není jedinou cloudovou službou, která může tímhletím způsobem vnést do života člověka nějaké nepříjemné, nebezpečné překvapení. Je to tak, Stando? Je to tak. V minulém týdnu byli upozorněni výrobci chytrých zvonků a bezpečnostních kamer, které jsou připojené k internetu, tedy takzvaných IoT zařízení, na systémovou chybu, kterou objevil student počítačové vědy na škole Florida Tech, Blake James. Vydal k tomu takový článek nebo studii. Ta chyba umožňuje, aby sdílený účet, který mají 2 nebo více lidí k přístupu k jednomu IoT zařízení, který se zdá být odstraněn, zůstal v aplikaci a stále měl přístup k videím či mikrofonu. Týká se to hlavně případů, kdy například partneři sdílejí společnou domácnost, používají stejné IoT zařízení, řekněme v tomto případě třeba bezpečnostní kameru, mají k ní přístup, následně tu společnou domácnost opustí a jeden z nich, uživatel A, řekněme, bude chtít tomu uživateli B znemožnit přístup k té kameře. On to tak učiní na té kameře, změní si třeba i heslo ke svému účtu na svém smartphonu, ale to se nemusí vždycky promítnout do aplikace toho uživatele B. Tím pádem ten uživatel B má stále přístup k videokameře, jako by se nic nestalo. Tým Blakea Jamesa zjistil, že se to děje hlavně proto, že rozhodnutí o tom, zda a komu udělit přístup k tomu danému zařízení, dochází v cloudu a ne lokálně na té samotné kameře, na tom zařízení nebo na dotykových smartphonech. Svůj článek James uzavřel takto, cituji. Naše analýza zjistila systémové selhání v autentizaci zařízení a schématech řízení přístupu pro sdílené ekosystémy IoT. Naše studie naznačuje, že dodavatelé mají před sebou ještě dlouhou cestu k implementaci zabezpečení a soukromí obsahu vytvářeného IoT zařízeními. Opravy tak tedy budou mít v rukou samotní výrobci. Co vy můžete udělat jako uživatel, je držet aktuální firmware a v případě, že se vás týká třeba ten příklad, který jsem uváděl před chvílí, tak při změně hesla i vypojit zařízení z elektřiny a zapojit znovu. Aktualizovat je občas potřeba samozřejmě nejenom IoT zařízení, ale i softwarovou výbavu serverů. V souvislosti s tím stojí za zmínku, že v tom posledním týdnu byla vydaná nová verze OpenSSH, verze 8.3.
Nechme stranou updaty a záplaty, které sebou tahle verze přináší. Pro nás je zajímavá spíše z toho důvodu, že v changelogu k téhleté verzi je zmíněný i pravděpodobný budoucí vývoj, respektive plánované změny, které autoři OpenSSH plánují v nejbližších verzích. Ta podstatná část pro nás se týká vyřazení podpory pro klíče využívajících kryptografickou hashovací funkci SHA1 z podpory. Respektive defaultně bude podpora pro klíče využívající SHA1 do budoucna vypnutá. Týká se to primárně klíčů z RSA, které využívají právě SHA1. Je to z toho důvodu, že v květnu roku 2019, respektive v lednu roku 2020, se objevily metodické postupy, které umožňují vylepšit ten původně publikovaný kolizní útok na SHA1 z roku 2017 a učinili ho nejenom teoreticky možným, ale i finančně dostupným. Dle toho posledního publikovaného výzkumu by ten takzvaný chosen prefix attack na SHA1 mohl stát okolo $50,000, což pro státního aktéra pochopitelně už je cena poměrně dostupná. Z tohohle důvodu se vývojáři OpenSSH rozhodli, že odstraní tu defaultní podporu pro klíče z SHA1 ze svého softwarového produktu. Doporučují nahradit je do budoucna klíči, které využívají hashovací funkci SHA2. Za zmínku taky stojí, že plánují implementovat do toho projektu funkci, která umožní do budoucna automaticky přecházet na aktuální silnější verze klíčů. Nicméně pro ta zařízení, která není možné updateovat, nebude možné do nich tu novější verzi OpenSSH dostat, zůstanou samozřejmě navždycky s těmi stávajícími SHA1 klíči. Poslední zprávička, kterou se s vámi dnes rozloučíme, se týká drobné novinky ve Windows 10. Konkrétně novinky v tom květnovém updateu buildu 2004. Týká se nástroje Packetmon, což je nástroj pro monitorování síťové komunikace. Tahle ta command lineová utilitka už je ve Windows nějakou dobu, ale doteď postrádala podporu pro pickup NG soubory a zároveň postrádala to, co většina z nás asi potřebuje nejvíc při troubleshootingu sítě, podporu real-time monitoringu, podobně jako to dělá například TCP dump. Tedy pokud potřebujete čas od času zachytávat a v reálném čase sledovat komunikaci na úrovni sítě na Windows jenom z command liney, s tím novým updatem pro Windows 10 už je to možné. Můžete tak učinit například pomocí toho příkazu, který teď před sebou vidíte na obrazovce. To je od nás pro tenhle týden všechno, dámy a pánové. Moc děkujeme, že jste se k nám připojili. Pokud se vám náš SecurityCast líbí, prosíme vás, lajkujte nám video, sdílejte ho dále a budeme se na vás těšit příště. Krásný den. Úspěšný vstup do nového týdne. Naslyšenou.